Já mám Ečko, ale takže jako přátelé, sem jdeme. Tam. Tam do té díry. Takže když to přežiju, tak se spolu ještě uvidíme. Když to nepřežiju, tak už se neuvidíme. Takže já vám to všechno natočím a doufám, že se vám to bude líbit. A já se teda asi možná budu bát, takže už jenom ten vchod vypadá dost hnusně, když se taky podíváte. Slyším tady mám zvuky. Tady máme průvodce. Tak doufám, že pokud se ztratíme, tak za to může on. Ano, já. Ano, on za to může. Já budu mít baterku, já to zapomenu. Tady máme lení s Danem, takže kdyby náhodou... S baterkou. Máš pěknou baterku, tak dobrý. Co může natáčet? Láska moje nebeská. Lásko. Čau. Takže se rozloučíme. Ty jsi prdlej. To pak budu vysílat. Je to. Tak si říkaj rozloučit, tak ne? Tak počkej, já to předpřed. Tak kterou si mám vzít? No, jak se to jako svítí? Tyhle ty zoomujou, jo? Tam nejdu ani za... Ta chodba, to jenom vidíš. A už se vyzvedám. Mámo, pojď se podívat na tu dlouhou chodbu. Já ti říkám, ty budeš mít schýzby. Takže já se bojím, slyšeli jste to, jo? Mám už si dosvítit. Jo, tam není vidět nic. Funguje to jednou, dvakrát, třikrát, to pak bliká. Poprvé to svítí nejvíc. Takže jedna. Akorát se zazumuje, jak potřebuješ. Kdyby potřeba do dálky, tak mám tady jednu baterku. Ty vole, nedám. To nedám prostě, to nedám, ty vole, jak to... Ty vole. Víš, to tady se vidím všichni. Bože. Co tebe to dělá? Bože. To počkej, až dojdeme tam. Tohle bože. Lidi, vidíte to a ten smrad, kdybyste to cítili, ty vole. No, tam mám jít, jo. Bože. Já první teda nejdu. Prý, já teda první nejdu. Lásko, Lásko, máš baterku? Lásko, máš baterku, prosím tě? Je tady někdo? Jestli jo, tak já se bojím, jo, kdyby náhodou. A to takhle se vede jenom rovně, jo. Počkej na to. Počkej, jdu vedle rádi. Lásko, ty máš baterku, nebo nemáš? Nemám. Tak počkej, jako zastav se. Jako zastav se. Tady byly ty cisterny. Jsou ty velký. To teda maňka, ale jinak tady... Přátelé. Kde se skladoval ten kerosin? Přátel, jak moc teď přijdem? Tudy přijdem potom, až budem končit ten okruh. Ty vole, to já nedám. No. Ty vole, to nedám. Tady vlastně za těmihle dveřma, které tam tohle byly, nebo nějaký, nějaký přečerpávání, nebo větrace, nebo něco takového. Počkej, jako, hele, jako na mě fakt jako nemůžete rychle, jo, jako prostě. Okruh, co tady děláme, je to, že se jde vlastně takhle celý se to obejde. Tu se zvrátíme, jak se mu kozilo zpátky. Takže tohle jsou ty první chodby, bylo to ty domečky 4, tak. No. Hele, ale to by to svítí líp. Jo. Počkej. Čím se to si říkal, že se přepíná? To zazumuješ tím, že se to... Jo, takhle, jo. Počkej, no, zazumuj mi to zpátky. Já nemůžu to druhou zkrout. Ještě. Úplně. Tak asi takhle, takhle, no, takhle. Kristofan. Na chvilku. No, tohle to asi víc svítit nebude. Když budeš potřebovat, tak tě svítím to svoje. Ano, bože.
to je úplně hnus lidi. Kriste pane, nikdo sem nechoďte, protože je to jako... To je odporný. To nejhorší je, že když seš tam... Počkej, počkej, lásko, prosím tě, nesmíte na mě spěchat, se to musím rozmyslet. Nejhorší je, že když seš tady, tak tady na tebe může vyběhnout něco z každé strany a nevíš pak kam zdrhnout. Nic na mě nevyběhne, pojď sem. Taky seš úplně ze strana. Že na mě nic nevyběhne. Doufám, že to je nějaký světlo, ten ne, to. To je něco, se vypustí a bude to tu běhat sám. Mlč. Gregor, neštvi, nebo dneska nespíš. Máme jít s nimi, jo, nebo co? Ne. Hele, Péťo, a... Kontroluje, jestli tam něco není. Prosím tě, nešlo by to, či, nešlo by to nějak zkrátit? Těba, takže buď to musíme dát celý, jako tu trasu, jo? Musíme, ale to je náš jediný vchod a východ, že máš tohle. Pokud nechceš přelejt za skrz pavouky. Fuj, tak to já fakt teda nechci. No to jako to taky nechci, jako teda. Pojedem tady. Poč. Jo, mám strach. Mamo, já tady nebudu čekat půl hodiny. Lásko, Lásko, počkej, jo, jako my nebudeme tady fotit ty fotky tady. No tak já, nevím. Peťo, kde to... Peťo, kde jsi? Kde jsi? No, no tak počkej, a budeme ty fotky fotit teďko, nebo to dáš pojem zpátky? Ale to místo, který jsi chtěla s těma svíčkama, tak to je bohužel, když se jde takhle, tak někde v těch místech asi 200 metrů od nás, 100 metrů tam, 200 metrů tam. Tak někde... No počkej, a poslouchej mě, a to půjdeme furt takhle tady tím, jo, takhle. Lásko, ty vole, nechoď nikam bez té baterky, pojď zpátky. Péťa půjde první. Péťa půjde první prostě. Já jdu za ním, protože já potřebuji si teda točit, taky ne. No, přede mnou jde Baťoch. No tak půjde přede mnou další Baťoch. Počkej, první, no. Co tam děláte za mnou? Tam bude to klidně první. Jako já se bojím se jako rozlížet. Tak na rozlížení tady mám. Jako lidi, vy ze mě budete mít dost, až na to budete koukat, tyva. Jako vy se mi budete plemit, ale... Jako... Si to pojďte zkusit. Pojďte si to zkusit a uvidíte. Co tam děláte? Nic, koukal jsem... Byla nás týka, jsem se koukal, co tam píšel. Doba, jsem můžu dneska. Jestli mě něco hryzne do nohy. Kriste pane. Jako... Jako, aby z toho taky ty lidi něco měli, já se tak jako musím jako třeba občas zastavit. Hezky takhle si jim ukázat, jako třeba jaký padá strop. A jako... Když už jsem jako jdu teda riskovat svůj život a zdraví a nervy a žaludeční vředy, tak... A proč jste mi skladovali kerosin? To bylo jako železný zásoby, jako to, jo? Za chvilku přijdem k jedné cisterně, která tady zbyla. Ale prosím tě, a... Jako státní rezervy jsou, no, tak něco podobného. Asi zřejmě. Nějaký vojenský rezervy. Za náma jsou ještě další tři velký takový cisterny, které jsou zapuštěny v obci. Tak co? Co až tam uvidím? Dráty. Drápy. Počkej, jako jaký drápy? To na ně svítím. To nevidíš, mámo. A ne! Co to děláš? To si dělal ty. Přestaň. Kdo to dělal? No já ne. Prosím tě, neukazuj mi nic strašidelného, Peťo, prosím tě. To není strašidelný. Já žádný drápy nechci vidět. Viděl
ne. Lásko, ty vole, jako víš, jak se bojím, jako. Ty si jako myslíš, že se jako nebojím. Já se jako bojím. Kriste, pane. Máme u toho, musím už udělat fotku. No tak si udělej fotku, no. To je tady radí, tady všude kolem mě bohužel tady pálili ty kabely, že, které tady všude byly natažený. Takže to je prostě špinavý z těch kabelů. Doporučuji se nedotýkat ty stěny moc. Špiní. Špiní, jak se to slíze. A co je to bílý na tom? Lásko, já se jako fakt jako bojím, ale... Ty si jako, já se překonávám sama sebe, jako, fakt. Jako já bych řekla, že bych se bála teda víc, ale jako já se nějak moc nebojím. To teprve asi přijde, co? Jo. To je, počkej, Peťo, to ještě přijde? Nebo jako... Bude ještě něco horšího, nebo ne? Teď jsme tady. Já nevím, mně připadají prostě jenom podvěd. No, teď jsme tady, jo. Teď jsme tady. No. Za normálních okolností chodím vždycky na konec. Tady je totiž další nádrž. Pak se zase vracíme takhle zpátky. Počkej, odkud jsme přišli? Odchodu. Tyve, to jsme ušli jen takový kousek, jo. To jsme udělali. A teď půjdeme kam? Teď, jestli teda souhlasíte, tak se koukneme na jednu tu nádrž, která je tady. Tam je jeden z východů, kde si můžete v klidu jako odfrknout. A pak bychom udělali jenom takovýhle okruh. Souhlasím. A tady uprostředka ten kříž, to je co jako? No, na rozcestí. Tam jsem se byl kouknout, tak jste, vy jste byli tady, já jsem byl tady se kouknout. Jestli nás tam něco nečeká hezkýho. Jo. Dobrá. Tak já osobně bych tady udělala nějakou fotku, nebo až zpátky, až půjdeme. My tudy pak půjdeme, my tudy pak půjdeme zpátky, teda, jo. Dobře, ne? A co to je? Radioaktivní prášek. Nesvědč mi to. Peťo, co to je? Je to prach. To je popel z toho, ze spalovny. A nebyly tady žádný jakoby mrtvoly, jo? Nežli... Tady zabetované vězni jsou tady. Tady ne, když jsou tu nádrže. Tohle, nejsou tady jako... tohle byl sklad. Jako nezabíjali tady nikoho. Ne? Ne, já jsem dobrý už. Měsíci. Ježíš, tak už jdeme, tak jdu natáčet, ne? Takže pokračujeme, jo? Kdo jde první? No ty? Se bojím. Lásko! Lásko, ty nemůžeš jít první bez baterky. A já nechci jít poslední. Počkej. Já bych to udělala ve stejné formaci, jako jsme byli předtím. Lásko, ty máš baterku? Ne. Lásko, ty vole, nemůžeš chodit takhle první jako bez baterky. Pane bože. Já už vidím na cestu. Pane bože. Tyhle ty cesty je první průsad z celého komplexu. Ještě jeden. To mi uvidíte, jak moc drsný to je. Jako naposled? Jak moc drsný to je? No jakože skoro vůbec. Jako... Lení, běž si k Danovi. Protože člověk nikdy neví, co od něj může čekat ze zádu, že ho mám za zádama. Jo, ty si myslíš, že by tě tady třeba jako... No poslech, jo. Za to hrozně mám, ne. Mně fakt ne, jako já jsem hrozně slabý člověk na srdce. U mě může, ale vám ne. Já jsem se připravil takový hezký jenka, takový je strašitelný. Takový jakože no tak to bych se bála možná. Lásko, jak můžeš jít jako první bez baterky? Na rozcestí pokud dostali. No, já teda možná... Jo, chodí tady děti. Měl jsem podkrytický tábor. Promozec. 20 litrých baterek. No, stačíš. Víc bude tady prostě. To je jediný. Mě vypřel ty samovaní. Co to tady kapelí? Promozce jde jako poslední. Nic si vydat, ne? Ne, já nic nechci vidět. Ne, nepouštěj nic. Já to nechci slyšet. Úroveň se jmenuje Seručinec a je tam strašně moc zoubíků. No. A je to hrůzný i ta.
Za to, jak si jdem doufám, já že potřebuješ, ale tak jako já si potřebuji tak lidem něco natočit, že jo? Ne, jako nevidím to, jo. Ne, že já jsem toho, víš. Ty se to orbit skravlíš taky. Nicméně, já bych to už asi nedal se svojí vahou. Tam je slepá ptá, ne? Nebo tam je nějaká... No, má nějaký šutry a jako dá se nám protáhnout kolem toho. Nějaký děti může. Tady je to teda nejdůležitější čtá. Fuj, kdo to taky slyšel. Tady nás čeká, pokud chcete vidět. Cisternu. Ne, to kapala voda. Protože se musí projít tady po tom žebříku tady a tam. Jinak horší, nic horšího tady není. A tamhle je díra. Tam, když se protáhnu, tak nemusím tam co dobrá. Dobrý, žebřík drží. Jo, to je pohodě. Tak to mi děláme, co ty? Ty vole, jak to mám udělat? Tak se, musíš pozadu. Tak počkej, tak no, podrž mi to, Peťo. Ty brďo, co chceš podržet? Dane, drž. Musím pozadu, jo? No, no, bezpečnější. Já se bojím. Není čeho? Neprskuje to. Nemělo by, určitě ne. To je nový podnět, jestli ho máš robit, má lesa. Tak, ti to vrátím. Děkuji. No počkej, já bych ráda, ale... Asi někdo fotil fotky, ne, s tím, s tou nabouchačkou. Ale světlo málo. A jo. Tak se tam vzalo. Počkej, jak já jsem to tušel. Jo, klasický výlet, kdo potřebuje trošku na nejka čerstvý a zbytku nebo něco odeslat, připojit se na internet, tak tudy. Normálně, hnedka za tam těma jakože dveřima. Já si myslím, že asi dobrý. Hnedka výlet. Na konci týhle ty cisterny je těžká. Vevnitř, jo? Vevnitř. A jinak běžně tam lezem teda. Počkej, to si jako zajímavý. Děláš prdě, jakože lezou lidi do té cisterny. Já bych tam taky vlezla. Ta se přepáště. Ne, no, jenom takhle, jak vidíte, vidíš, a už nevím, jestli si tykáme, vykáme. Asi si tykáme, ne. Tak, jak vidíš, tak takhle to vypadá vevnitř. Krásně se tam fotí. Slyšíš ty zvuky? Jo, krásně se to rozlíhá. Jako já se tam nevejdu. Asi vejdeš, kdybys jako chtěla. Asi jo, ale já nevím, jestli chci, no, právě. Tak věř není. No, my tam bude. No počkej, tak uděláme tam tu fotku. Ty jsi tam, Peťo, dělal nějakou tu fotku, viď? Já udělám fotku vlastně. No tak jen... tam lezou a já tady zvenku dělám fotku. No tak jen jako jenom z toho, no. A jinak je mi vedro teda hrozí. Dobrý. Lásko, to nevím, jestli to je dobrý pokladač. Vidíte to čistý. No. Chci podívat, jak to tam je dlouhý. A ty zůstáváš sama, jo? Ty brdil, tak ahoj. Ne, počkej, ty taky nikam nejdeš. Ty vole, Pěti, tady zůstáváš sama. Jako lidi, já se omlouvám, ale občas řeknu vole, jo. To jako je tak moje největší sprostota, co jsem schopná vyplodit někdy. Tak bych jim to pustil. Ne. To je možná horka, že bych jim to pustil dovnitř. Lásko, podej mi ruku. Proč? No, chci se podívat takhle. Chceš mi posvítit? No a bude to svítit, bude ti to svítit víc než mě? Jo. Tak to je hustý. Já jsem právě přeji, že bych si vzal dlouhý na tenhle. Pěkný. Vidíme, co by to svítit dělala. Už došlo. Já vím, že tady překáží ten začátek, že je takový jako blbý. Ale hnedka zatím je to docela... Já tak pro zajímavost, tak dovnitř bereme dýmovnice a fotíme holky, kdy za nima, že ho to tam dýmí. Jakoby do...
ale jako normálně běžně. Koukám se to líbí. Takže jako až jsem s váma normálně chodí holky. No, uvedu mě třeba. Našel jsem ten netopírek. Cože? Víš se netopírek? No, nebuď je. Ale se našel netopírek. Jo, mobilu. Pani, nebuď je. Nebuď se jít? Ne, nepočtě. Takže se asi chodí hodně teda lidi, ne? Strašně moc. Fakt, já jo. Jsem tady byl poprvé asi před 8 lety a to jsme teda nepotkali nikoho. A ten vzduch tady byl úplně jiný. Jsou tady místa, kde prostě bylo cítit, že tam jako lidi lokali nebo něco dělali, protože to je, když člověk přišel na pánských šatech. A to smrdí. A dva roky později jsem to probouhral díru tam. Takže... cítit, když člověk tady stojí. A je tady cítit asfalt? Ten, no, to je tohle, že jo? To je takový ten. Za mě je cítit kerosen. Hele, a jako co to teda je, ten kerosen? No, letecký palivo. Co jako benzín pro letadla. A to bylo v té nádrži, jo? Jo, týhle, jak jsme procházeli tou chodbou, tak tam byly velké nádrže, které jsou větší než to tam. A my jsme vlastně procházeli jakoby těma nádržima. Koukám, že leze někdo i nahoru. Jo, jo. Totiž nic není. A co bylo v tom? To byly nějaké trubky, tady byla určitě palácí stanice, které jsme to lezli, nebo něco jako takový, že bych měl. Kdy prostě to takhle naležilo. No, takže to dostalo dovnitř, tak to musí. Takže vlastně ty věci, co tam jsou, tak vlastně na tom byly ty nádrže. Tam byla větší nádrž taková. Tak jak to dostali vám? Ale jako tak pro tu velkou nádrž, jak dostali ven? No to rozřezali, protože to tady tak opálený. Jo, takhle. Tenkrát prostě, jo, to je taky dobrý příběh. Tenkrát sběrači koupili, určitě myslím, že kerosen by mohl taky chytnout. Takže když to tady rozřezávali, tak ten kerosen, ten zbytek, který by chytil, blaflo to tady a oni, nevím, jestli uhořili nebo prostě, to asi ne, ale bude to už je hejt. Počkej, klidně tam tu baterku nech. Posvítím, ale... Lásko, ty bys asi možná musel... By bylo dobrý, kdyby jsi šel až tam za ten sloup, ne dovnitř. To je teda na nekonečno. Jo, ale ty jsi bleskem. To je na nekonečno, to se moc daleko. Kolik to může mít? No když, vlastně ne, tohle to není takto. Co tam dělá ta lení? Na konce není to kvůličko. Vede tu kešku. Když se nevidím na ten blesk. Ale ono zlato... Tam máš ten sloup a tam krz ten sloup, ten ti to tam bude kazit, že jo, to žebrování v té nádrži. Tam budeš muset vlíst. Ale já nevím, jaký ty fotky ve ní tam bude chtít, taky jsou tam pěkné fotky. No tak jenom co chcete, spoustu fotek jsem posílal předtím, takže... Nevím, no, co vím, čekáte vím, proč, co bylo odkaď, viď? Já, samozřejmě to s těma svíčkama, to ukážu to místo, to je když úplně nakonec. Když jsme přišli, tak to je ono už, to je to místo, ale jinak jako nevím. Lásko, nebo je ti zima? To ne, tím bleskem, já si myslím, že tím bleskem ti to nepůjde zlato. A když by si pálil jakoby do stropu? Co to ne, že si tím dokonce. Ne, jakoby do stropu, nahoru, jako do toho. No, ale... Nebo když se vrátí děti, tak... Někdo může svítit, že tam těma baterkama, může se to udělat zevnitř. No to si myslím, že by bylo lepší, no, úplně. Než tím bleskem, lásko, to ti nepůjde. Nic. Nějakou duchařskou hezkou. No to je pořádně duchařská. Nějaký ten... trup verliby zevnitř.
Já tam mám to TVčko, proto mi to tam. Ale je to efektivní. No to teda. To je strašně. A když se do toho takhle bouchne, zabuší, budáte se ty nevíc. To je krásné. Jo. A je tak mírně, jo. Tohle se to tam rozbíhá. Když člověk ve vnitř, tak opravdu slyší, jak ten do něj vejzů jde na půl. Pak se zavrací, pak jde se zpátky. Fakt, jo. Krásný. Počkej, ale ještě takhle nic tady. Natočím. To už jsem asi natáčela. Jak to vlastně je až to. Jak je to dlouhý. To je pořádná nádrž, ale... Je tady někdy napsáno, kolik se tam do toho vešlo? Nebo není? Je tam napsáno... To je to bude ne. Na tomhle. Hodně pasmo. Jo, by to měl psát si to ještě, jo. Po Němcích. Lení, uděláte s Ráďou nějaký ty fotky, ne? Zdravím. Jete? Jo. Bála jsi se? Ne, my ne. Se tam prolejzali, co tam bylo v té kešce. Lení, uděláte si, chceš udělat nějaký ty fotky? Tak nějaký, že by si tam sedla, třeba na to žebrování a... Tam tu, takovou tu, Dane, ty máš kapuci? Máš, viď? Má kapucu. No s tou kapucí, to si mi taky posílal, ne? Viď? Já mám taky kapucu. No tak si tam udělejte takhle fotku, že se budete držet za ruce, ne? Jak jsem ti posílala tu fotku od Péti, jak tam stál ten kluk s tou kapucí. Akorát, že by, já nevím, jestli tam dát blesk do zádu, nebo jak to vymyslet. Je ti vedro, jo? Jako no, nebudu ti nosit, ale. Ne, já si ji pak vezmu. Co, tak jak to vymyslíme? Lásko, ty půjdeš dovnitř? Cože? A bude asi lepší, no, širokáč, viď? 35. Fakt, jo. Pětě, jak to jde zabouchat, ne? Ale já teda uberu, no. A ty víš, kam to má dát? Lenička ví, kam to má dát? Ten blesk? Nikam tam dozadu takhle, no. Tam je díra, jo? Zas, viď? Ne... Počkej, Peťo, nikam neles ještě. To neblízká. No to, ale zase to bliká červeně. Máš baterku? Ale to tady světí, to nevíže. Ale mě donesl se. Ale on bliká červeně, ten blesk. Vidíš? To, že je spojený, znamená, tak ještě není nabitej. Jak je mu zima těm baterkám starý? No tak ho tam má nechat. Teď to blízko, jo? No, tak ho tam, no, tak to nedošáhne. Nedošáhne, no to musí. Jde ho tam dozadu ještě, no.
To asi nedám. Nedáš? Je to tam hnusný. Není, to tak se nám není. No, to je docela zajímavý rozhled. Ještě jsem budu muset tím svaťákem. Je to tam hnusný. No to je hezký, no. Já budám podělat první krok a spadnu na vás, že jo? Ty není žádný jiný tém, víš? Prostě jsem tady tak jako... No, já to vidím, no. Počkej, ukaž mi to ještě. Ukaž mi to ještě na to, na mobila. Jak uděláš krok, Peťo? Teď vidím tvůj zadek jenom. Proč svítíš na zadek? Tady, že tam máš vystrčený. Myslíš, že jsi tak dlouho nabíjí? Co zadek, dostanete do... Bojíš se? Bojíš se, viď? Horší je se otočit, ale jinak se... Počkej, já si tě natočím. Ať to mají lidi... Nesvík na mě, protože já pak nic neuvidím. Nebo já ti svítím na nohy, bys viděl, kam šlapeš. No, pomáš, aby tam bylo teplý. Lásko, podeš mi to. Že to, kdo pak dělal ty žebříčky? No, to před 10 lety. Tak to ještě docela... Proč to bliká ta baterka? Bliká mi baterka? Protože někdo držel dlouho značínko, tak posílal SOS. Počkej. Tak. To dáme, dobrý. Jo. Bože, ty vole. Kdybych to věděla, bývala, tak bych se bývala nevezla. My půjdeme po zelený nebo po žlutý? Po zelený nebo po žlutý? Jsou žlutý ty. Hele, počkej. Počkej, kde bylo tam toto? Tady má značky. Tamto, jak tam byly ty drápy. Tam jdeme? Tam budeme dělat vlastně tu fotku, že jo? Tamhle díra ven. Kdo to udělal fotku? Chceš se podívat? Ne. Tam budu zvědět. Tady jdeme zpátky. A rusáci... Oni by vlastně obsadili, že rusáci, oni se nějak spěchali kvůli tomu. Myslím si, že jo, ale znám se, že úplně nejsem kvůli. Znám, a jinak to bylo
člověk někde fotí, tak potom neví vůbec nic o té akci, kde to je. Domů je to doleva. Tě praštím. No to můžeš, ať jestli vůbec nepomůžeš. Tady ne, tady chcete udělat ty fotky, ne? Já se jenom ptala, co jste tady to. Tady ty fotky, ne, tady. No vlastně se musím nevrátit na vlastně. No akorát zase budeš muset... Taky můžem, že to jenom to metrovou bočka. To akorát to teda tady neuděláme to. Já došáhnu až tam nahoru. S tím bleskem, viď? Tak já blesk můžu mít normálně, že jo? Nebo jak to tady, Peťo, fotíte? Aby to bylo hezky vidět a zeď a to. Většinou dost improvizujeme, protože máme malé baterčičky, které svítí takhle ze spoda, jako to osvětlují takhle celý. No. Vždycky jedna, mám modrý a červený, takže to tak jako z jedné strany, druhé strany. A když to nestačí, tak na chudáka holku vždycky vypálím takhle ze předu, že jo, spoza foťáku. Jo. Takže já. Takže co mám dělat? To je na vás. A nebo pokud chcete vyloženě jenom jako portrétovky a na tohle se vyprdnout. Na tohle to. Tak ještě o kousek dál. A tam si lidi lezou na tohle. S tím, že někdo si vleze za ně, že jo? Aby nebyl vidět, že tomu se dá schovat a svítí. No, tohle, no tam jsem chtěla s těma svíčkama to udělat. No to vidíš potom ještě. Tak jdem dál. Tak jo, tak. Lení, udělej si aspoň na mobil fotku, protože... Jak... Fotku? Tady s tím, jo. No, ale jako by ne já, ale jako by dělal fotku. Nebo točila. No tak jdem, no. U té košky byl někde tři dny před náma. Jo. Co tady za tu milku? Ne, u té košky. Nějaký fotky se dělají tady, krásně. Protože tady za to se dá schovat a nasvítit něco. Ale... Jak to vidíte, tady. A s těma svíčkama se to bude kde? Svíčky jsou tady hnedka... No, ty vole, mě se líbí ta chodba, jak je to celý pohled. Ty svíčky to vyjde, takže teď je to na vás, jak se rozjedete. A tudy nepůjdeme v někam. Tudy půjdeme takhle dál. Tudy půjdeme takovým úzkým prostorem, jo. To je jenom tohle. To je jenom tohle, jo. Tam se to zase rostlo a rozšiřuje. Jo. Já myslela, že ty svíčky byly tam na tom. Byly tady, no. Aha. Jako můžou být tam i tam? Ale tady svíčky ale, jsou, viď? Jak je rovno, ale to bylo vypálený. První, že když se zapálej, tak jako ten vosk potom teče, že jo, všude, takže už se nedá přemístit. Takže se tady musí nechat. Prostě. Tak já koufám, že to zprobírám, ale nevím, kde to bude, no. Ne, že jako dát je pak před, tam vedle, no, jsem myslela spíš. Ale když chcete, mně to je jedno. Tady nebo vedle, tam je to taky docela. Kde to chceš, Lení? Mně to je jedno. Tak to záleží. Tak když se tady fotí všichni, podáme vedle, ne? Ale tak tady... Tady, no. Tyve, tak svíček tady, to je fakt tady bordel. A jo, tak si vždycky na to budou lopatit. Co říkáš? Já na to mám lopatu. No já chci ty hvězdičky. No jsme měli vzít víc zapalovačů, viď? Hele, vem si tu jednu tu svíčku a zapaluj to tou svíčkou, nebude to rychlejší. Já se tam bojím, tam se mi něco nelíbí, takže já už tam dál jako nejdu, když tam nejdu. Ale nesvít mi do ksichtu, bys... Lení, vem si tu zapálenou svíčku a zapaluj tou zapálenou svíčkou ty ostatní. Máš ještě svíčky? Jo, mám, ale jdu si pro batek. Nechce ty svíčky. Jo. Ne. Dej ty svíčky. Ano. Mimi, já se vracím.
Peťo, kam jdeš? Jo, já myslím, že jdeš pryč. A ten blesk funguje, nebo funguje? Že by se dal do zádu teda. Aby osvítil jakoby ten prostor zádu. Co Peťo, co myslíš? Že by se tam dozadu dal ten blesk, aby osvítil ten prostor. Co bude chtít tomu blesku? No prý teď... Nechám přenejhorší, že se prostě po mě jdu vlezenou. A nebo ještě to zažiju, že se to dělá takhle. Prostě někdo dělá takhle. Jo. A vidět ten kruh prostě. Jo, jo, jo. Protože jak už se tady chodí, tak prostě to zapraší, tak už. Ne. Kam jdeš? Vytírá ten oba? Saž mi to do kapsy. No, krásný. Ale jsou ty svíčky nesynchronní, takže dejte takové blesky v rovince. Jo? Hele, tak tu kdyby to měla na do rovinky, tak tady by ti nebyla... No tak počkej, tak tuhle dej, tuhle studij tu. Tu, tu dej na kraj, no. Ale támen si takový to... Tak naviguj. No, no támen s Peťou za... Za tebou ty svíčky jsou tam, no, ty jsou, ty se tam trošku vybočujou. Jo, takhle už je to lepší, no, super, je. Hele, mě se, normálně, jak na to koukám teď, takhle se tak normálně vidím hvězdičky. Halušky. Tak, super. Dobrý. Perfekt, tam je ta málo svítí. Proč svítí málo, ta třetí? Protože je nakloněná. Je nakloněná, jo. No tak jako tady nemáš kam jinak. Tak trošku vylej vosk z ní. A když by se ten foťák postavil na... Já to takhle. Já už. Trošku jsi to zničil, lásko. Dám si nalepit nové. Ty ho postavíš jako na to, nebo ho budeš držet? Na to. No. Jak se ti bude chtít, jo? Jem, jak se bude chtít stát. Takže, takže to budeme muset nasvítit, aby ti to zaostřilo, jo? No, níž. No, takhle, dobrý. Já radši to jistě, no, teda. Kdyby se rozmyslel, že bude padat. Takže chceš co teď? Aby to dělalo hvězdičky při té fotce. Počkej, my to vyzkoušíme. Takhle je to bych dal, no. Takhle je jako na úzko, jo. Trošku dostat. Chceš víc posvítit na ně za to? Hele, já se myslím, že mi taky vydechnete, jo. Já potřebuji... Vydechnu, protože vám jde kouš od pusy. Takže až vám rádi řekne, tak vydechnete. Nadechnete se hezky. Nadechnout. A pomalu vydechovat. Pusou.
maskačně na ní svítila. To nemám? Ne. Aha, no tak jsi nová. Bla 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 bla. Zaostřit? No, zaostřím. Dýchat. Ty byl jste ufony. Ufony? Je to dobrý? Jo. Jsou ufony. Jsou ufony, jo. Co s tím zlo? Jo, to je krásný. Tak ukáž mi, co si dám zase na úvodku. Co si dám na úvodku? Yeah. A tak aby nešla Lenička udělat sama. Tak to sama. Je hezký. Ho uděl ještě Danovi. Peťo, buď ještě tam. Udělám ještě Danovi, ať má taky fotku. Ať má taky na úvodku. No tam si dá nás dva, jako. Teď já nás tam mám. Já mám tebe koukat. Ale zkus takhle se otočit hlavu do boku a zkus takhle teda jako by vydechnout. Otoč hlavu do boku a můžem. Tak počkej, tak já ti na ně posvítím. Nadechni se. No. Teď. Dýcháš? Jo. To nebylo vidět. Na ně chceš taky takovou, nebo... Jo. Běž tam ještě místo. Peťo, jestli můžu svítit vejš, jo? Vejš, jo, tak ještě jedno. Jakoby vejš jako na tu postavu, no, protože jsem měl vám trošku už ve stínu. Jo, takhle, no. Takhle, jo, teda, tak ještě. Tak nadechnout. Ostřídí to. Jo, super. Tak Lenička, vyměnit. Dobrý maní. Jo, to je úplně hustý. Takovou kutku chci taky v tom. Jak z Matrixu. Tak ještě jednou, jo, teda Lení. Takže hezky, hezky to. Lásko, zavostři si. Okay. Máš zavostří, no? Okay. Takže můžu? Tak nadechnout. Teď. Ty to tak krásně svítí v tom mobilu. Ze zádu. Konečně jsem využil hvězdičku. Tak Peťo, pojď. Máš volno. A co teda ty svíčky tady máme nechat, jo, nebo jak? No jako, když si vezmeš, tak se ti roztečou, že? Budeš mi kapsu v zku. A ono je tady miliony, no. Tak je tady necháme, no. Jako já je nepotřebuju, ale jako víš, že je tady necháme, no. A to ještě dobrý, protože tady jich je strašně málo. Měli jsme tady minulý dělali to focení, tak jich tady bylo 6 na každý, protože to někdo neuklidil, že jo? Tahlo se to až dozadu, těch 6. Ty vado, fakt. To jsme vždycky museli takhle udělat. 6 na každý, na každým tom, jo? Jste měli. Je? Jo, to je dobrý, tento zezadu, jak to svítí, to s tím to se dá hezký, něco dělat. No, to je pěkný, no. No, to je hezký. Takhle jsou ty dva, no. To s tím kanonem jsem neudělal, no, co měl takový rozsah dynamický. Já mám 5000 zezadu. To bude země. A to je děduška. No. Už jsem si koupit novej, ale přišla korona a překazila nám to. Možná ta 80 by to dala líp. Nevím, jestli má lepší rozsah. Ale s těma APS-čkama nemám jako dobrý zkušenosti. Že si namodila nějakou... I to 6D to prostě chutí líp, no. Já jsem chodila do nájem, to bylo Ale jak se nehybeme, tak už je mi chladno. Ale jako my jsme jako půjčený tu F6-ku a ta to fotila hezky, no, to jsou hezky obrázky. Akorát, že to má to CR3 a víš ten formát a neukazuje se mi to v těch prohlížečích, který používám, no. Musí člověk, no to mě jedou všechny, že jo? Musí člověk používat už Lightroom a tak, no. Ten nebo to neuvolnil, to je šifrování, to má to CR3, takže to nikdo nemůže udělat. To s tím DNG konvertorem to nejde.
Přišlo mi to zase zbytečný, že... Chcete na to posvítit? Zpátky do toho. Ale jako stávno se, že jako pro vidětí to jde. No nic, chceš tam takhle posvítit? Jo, že už to vidět, že už to dobře. Už to nepoužívat, nevím, jak je zrovna vidět. Tenhle průchod, který půjdem, tak budeme absolvovat ještě asi třikrát. Nic horšího tady není. Asi bych se asi napila, lásko, jestli mi to... Měško, já vence v krku, víš? Tak si ven. A podrž mi, podržíš mi to? Jako všechno. Natáčí, no. Mám dvě, ale není třetí. Co ne? Třetí. Já mám třetí, jo? Máš třetí, tak? Takže máme tři, ne? Máme tři. Jo, už ji vidím. Ty obrázky. Ty hezky. Ty vole. Myslím, proč čistil plíce? Já jsem chtěl vzít ty misácky, já jsem asi nevzal, ne? Vem si to. Děkuji, já se vejdu i na šířku, jo, super. Ne, co? Za nic. Mlč. Nebo nikam nejdu. Můžeme tady zůstat toho... Já si vezmu tu roušku, mě se tak patří. Mě taky, no. Tady jenom smrdí, ale tady není tolik prachu, jako bylo tam. Není to moc hezký, tohle z toho. Na chvilku vás čeká takový milý překvapení. Pohled do té roury, nebo do té nádrže. Dá se tam krásně skočit a fotit. A... Dík. Tam by možná, pas na tohle. Tam by možná mohly být zajímavé fotky s tím bleskem. Kdyby fungoval ten blesk. Tam se dělají právě takové podobné fotky, co jsme dělali teďka, že někdo se sedlal vpředu, udělal nějakou pozu a zazadu ten blesk ho svítí. Jo, lásko, jak to by se... Lásko, jak to by se dýchá s těma tvýma plícema? Cože tady je? Já bych si tady mohla zapět. Ano. Počkej. Co to je? Strašáci. Huh? Tubáci. Takže bacha, tady je díra, jo? Prosím tě. Ty vodo. Když jste to pokoušeli rozpát a skodovat, to je hezké zdole. Teď se dělají další zajímavé fotky. To je hezký. Tím, že někdo většinou hodí nějakou pozu, že jo, a prostě buď odtam teď sem, nebo odsaď tam se to fotí. Chceš nějakou fotku ještě? Buď tudy, nebo prostě to tady zpěšit. Leni, chceš ještě nějakou fotku? Já nevím, jako, co bych tam dělala. Tři kusy. Se pověsím na tu tyč tady nahoře. Přesně, tak něco podobného, anebo se dá zavěsit jakoby za tohle, protože to má žeho drážku, nebo se chytit a osvětit z boku, to je taky zajímavé. Ale... No, to by už se nechce to vytahal se foťák, viď? Co zlato, to už nebudeme asi tady fotit, viď? No. Tam nejdem. Ne, ne, ne. Tady jsme přišli. Tady jsme přišli, jo. Tam vzadu. Tady vidět, vidíme světlo. Co lidi nedokázali udělat.
Ne, Lásko, nepráš. No se divím, že se ještě nedusíš, ty s těma těma plícema. No, už jsem si trošku zvykla jako na to prostředí, no, ale jako... To bude světlačko. Ze začátku jsem možná byla hysterická trošičku, ale... Člověk si zvykne na všechno, když musí, že? A teď tady začít všechny výtady a výtky potom. A víš o tom, že, jdu, že jsem šla jenom kvůli to bělení? To je dobře, že jsi... Jinak bych sem nešla, nikdy. Jdeme tam nebo tam? Tam nebo... Co tam je? Pěkný malý otvor. Pěkný malý. Je tam gate nebo není? Jo, je tam, je tam ten gate. Co? Je tam gay. Gay tam je nějaký. Gay, jo. Tam je napsaný gay, prostě. Tam je strpěj hlavu. Tam počíme. Tam máš napsaný gay na to. A z druhé strany, když jste ještě nevěděli. Ale a co třeba... Ale a Peťo... Peťo, co si třeba myslíš, že třeba tady zrovna v té místnosti bylo? Tady pravděpodobně nebylo vůbec nic. Nic, jo. Tady podle mě se akorát procházelo těma dveřma. Jo. Takže to prostě byly jenom spojovací chodby. Tady vůbec asi celkově nic nebylo, jenom krupky a nějaké osvětlení. Ale to je mám to v tu šálu. Nahořívání. Šálu kupatu, tak mě to všimná. Kdyby si zahrál na skupu. Nahoře byla ta technika, tohle to, že je klasické. Hledala bys mě. Jo. A to je všechno, co tady bylo. Hledala, jo. Ale musela bys na mě nebylo mluvit. Nebylo potřeba, co tady dělat celý týden. Jak jsem ti ukazoval tu místnost, tak nevím, jestli to byla přečerpávačka nebo duchotechnika, jedno z toho. Na chvilku budeme mít další tu, a další nádrž, která je vlastně zase ve skále, ale byl by se do ní leze. A ty vrty tady, díry, čistý, rovný. Čistý, rovný vrty. Jo, to nevím. Jsou nějaké trubky, no. A to nejsou vrty, to... No, tak no. Je to díra betonu, čistá hladka. Každopádně tohleto je jedna z těch zajímavých částí, protože... Tady se taky se hodně fotí asi ty vysoké svíčky. Taky, no, já jsem myslím dál. Hele, a to je plíseň na tom, nebo co to je? To je vápno. To je vápno. To je vápno. Vápno na tohle? Aha. Počkej, ne, já nejdu poslední, běž pryč. Co se děje? Třeba to jako zapomeňte, že já půjdu poslední. Kdyby náhodou po mně někdo chtěl chramsnout ze zádu, tak... Půj, co to bylo? Co to bylo? Co to... Já to tady málo nesrala. Ne, nedělejte z blbosti. Ale to jsem nebyl. Nedělejte blbosti, nebo víš co? Prý to jsem nebyl já. Já tě varuju. Co? Zase máte jednu z těch nádrží. A počkej, kam jdeme? No dál, až nakonec. Kam dál, kudy? A vzhledem k této díře bych řekl, že možná právě to trochu teď některý by tady mohl být, ale těžko říct, nejsem tady. Natřený, takže to bylo odizolovaný, tak to bylo... Máš baterku? Čerpadlo, podle mě. Posvědí trošku na mě. Byla to jako nějaký... Pořád jsem to já, přátelé, jo. Abyste věřili, že opravdu tu jsem, tak tu jsem. Ono má to ukázat. A tady nebudeme na nic šahat, jo. Tady jsem vlastně všude plný toho asi ty trubky na ten karosel, že? To vypadá, jak to prochází z tím. A to si někdo dá takový práce, to vyřezat. Jo. Když se tak opět dělají, nevyslí. No, to je původní, ne? To je plech. Plech? Jsou kabely rozmutaný. Ty staré byly opláštěný.
Hrozný. Já v podzemí. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Lásko, dneska se budu asi odkopávat. Dneska potřebuji hodně vína. Dva to. Ne. Ne, ne, ne. Ne, nic nepouštěj. Ne, nic nepouštěj, prosím tě. Psychoskrý. Ne. Ještě všichni zase ten papel kvěděj. Že? No, to je skvělý. Nic nepouštěj. Radši to vypni, nebo ti dojde baterka, bacha, jo? Tohle možná jsem na tohle začátku svatojakubské cesty, 3 měsíce jsem ho nabral doma znovu. No to určitě. 40 dní vydržet. Fakt, jo. Okay. Třeba. No, nebude. Ty máš internet. A to ještě jako na to, jako máš věci, jo? Jako nabíječka, tak ještě na to jako. Vlastně, to je druhý brusak, největší. A jinak další už není. Houbičky. A rostou tady nějaký houbičky a lezou tady nějaký zvířátka? Pojďte se. Za nějakých 500 let. Když si to tady ještě vůbec bude vstát, tak to nespadne. Jak to hasnul, ne? Aby nevěděli, kde je, viď? On se nám skoval. Já mám zároveň, tam jsem viděl vše, ale my půjdeme na druhou stranu. Peťo! Koukej mazat zpátky. Jo, počkej, my máme jít za tebou. Nebo ne? Ne, já nechci pavouky. Ani omylem jako. To jako nehrozí. Ne, že bych z nich měla až nějakou jako depresi, ale zbytečně. A počkej, a proč tam jsou ty pavouci jako? Protože to vidí muchy. A je přesně po tom místě, mám za to nejde profilovku s tím duchem, co vidíš na Facebooku, když se mi koukneš na profil. A za druhý přesně tam jsem potkal ty Němce, který šli v těch maskách a... S jakým duchem? No to, když se mi koukneš na Facebook, tak tam takovou... postavičku za sebou. To ti můžeme vyfotit, jestli chceš. Jasně, já chci mít na no ty takhle vypadá. Tady projdeš, že jo? A my to dáme na dlouhý co čas. Co to tam na konci? To je vchod, no. To je vchod, jo. To je ta vzduchotechnika, kterou oni odstranili, aby mohli tudy chodit a prostě... To jako je hrůz. Tudy teďka táhnu, jo. To je hodně hrůzné. Jo, to je jak to probora, jak si můžeme. Normálně tam byly větráky. Hele, tak jak toto? Chceš tady viděla fotku s duchem? Asi ne. Já se tam bojím. To ne, to jako, že ty půjdeš tam a... No, říkám, že já se tady bojím. Ne, to takhle si jenom projdeš kolem foťáku. No. Takže nic, jo, takže jdeme? Jdeme zpátky? Tak jo. Tak jo. Tak vy jste prd to. Jak trefíte k autu? Když přiblížíme ke konci, tak... Fakt jo? Viděli všichni? Koho jsme viděli? Babku. Koho jste viděli? No. Tak počkej, takže jako... Rezervíme rovně, až pravou vidíme si žluto. A do Evropa. A ty nejdeš... U nového budu vlevo. Počkej, ty nejdeš s náma, nebo co? Jako, ty, nerozčiluj mě.
Takže jsme prej ztrácený, to slyšela. No. A prej prostě budeš dnes do baterky. Protože problém, to bych se mohl cít. Prej dnes do baterky a... Já. Tak to bych jako... To nevím, jestli bych to přežila. Všimli jste si, když jste šli tam dozadu ke mně, že ve zdi je dírak? Ne. Takový průles a tam hledači pokladu právě udělali díru, protože si mysleli, že tam něco je. Ale tady by se hodně dobře natáčely nějaký horory. No třeba se tady natáčelo i. No jasně. Protože tady to nikam nevede, tady bychom ušli k tomu bráku, který jsme měli s tím psem. Bohužel je to zadělané. Takže tak. Nový bar. A tady. Tady bylo. Jako fakt, jo. No, tak počkej a tam fakt. Jo, počkej, já už jsem od pozadu, počkejte na mě. Teď jsme jako fakt máme jít tudy, jo. Proč se za mnou nesvítí? Vole. Ne, dobrý, nemusíš. Mně tady vznikly zajímavé fotky. Byli jsme s tím českým tady dali staty. Každá dostala nějakou barvu do ruky, nějakou barvu, prostě barevné světlo. To si dali před sebe, aby to nebylo vidět. A šli prostě tohletou cestou, že jo, prostě to je docela vzvánu těchto všechno. A malovali tím světlem, že to se tady není světlo, co to je. Takže jedna strana je modrá, druhá červená, jednou to je zelenou, žlutý. A je tady absolutní tma teda. Přesně. Když se zastavíme a hasneme všichni. Držím se tě. Hasni. Počkej, ale kde se to zasní? Čudlik. Pomoc! Svítíš mobilem ještě. Jsem jenom já. Teď to takhle vyknul ta rozsvítí, ta lednička tam někde. Ty vole, to nechceš. A nebo tam na konci chodby někdo spal. Co dělejte legrace. Když jsem takhle zasvítil to dozadu. A jak jste fotili s těma svíčkama, no. Tak jsem tam někoho probral a teď tam les takhle spoza toho. Ty vole. To je tam zrovna. Na to koukal. Nějaký zombík nebo co, tak on to fakt počal, tak tady tam usnul, Ježiš. Tady tam les, ty vzbudilo světlo. Jo, tady jsme začínali, viď? Ty vado, no tak to je hustý. Tady jsem byla hysterická. Na začátku. Si musíš dělat Peťu, aby šel s náma. Protože nikdy nevíš, co on provede. Ty už provádíš, jo? Co provádíš? Vidíš na konci? Ne. Nic, tady jsme nebyli. Tady jsme nebyli, jo. A nebo nás zatřeli. Musím ještě o kusik dál. Prký, krce, rozmyslím. Byl jsem tady s 9 lidma. Říkal jsem, no tak jsme na konci, oni je, to je super. Šli jsme k vratům. Ale co tady nebylo, říkal, oni nás tady zatřeli. A tam není u těch vrat odbočka takhle? Není, mám. Tam jsi nebylo v tom konu, co jsem vlezli. Vidíš? Ježíš Maria, to jsou prémky. No, no tak počkej. Teď si představte těch 9 lidí, kteří tam buší na ty vrata, snaží se chytit signál. No to snad není možný, Ježíš Maria, my tady fakt umřem. Fakt jo. Tak museli jsme jim to říct, protože jinak by nás zabili. Jako. Že mají ty nudy. Takový štípek. Ale, tamhle je smrt, tak to budou vidět, co tam je. Vlastně, tak jdem. Smrt, jo. Tam tak počkej, tak tudy. Já bych šel sem. Kam?
Dělíme se, ne? To je dobrý plán. Jo, tak se já jdu zpátky. Tak se rozdělíme. Ne. Já se nebudu dělit. Tak tudy, nebo kudy? Pokud jsou ty mapy kreslený tak, to, tak co jsem vzal hypotně, tak musím mi tady jenom někdo. Ale já si nepamatuju, že bychom šli tady po tom návalu. My jsme nešli, že jsme se ještě nevrátili na tu cestu, která je chodová. Jo, takhle. Teď jdeme gej. Pomoc. Ztratili jsme se. To byl takový ten, na mobil. Jo, horší bylo, když jsem vyšel na konec kurzy. A ono ní. Ne, tam jsme stáli, jsem se snad cítili. No. Takže jestli jsme byli tam, tak když půjdeme tam a zabočíme doprava a půjdeme pak rovně, tak bychom měli jít tam. Tak se vrátíme tam zpátky. Dobrá. Tak kam? Leni, já se nechcete jim motat do kolečka. Já si pamatuju, že když jsme sem přicházeli, že nám teďka říkal, tudy budeme vylejzat a že budeme prolejzat mezi tady těma těma. Mezi čema? Mezi tady těma těma. Když říkám, tak jdeme. Vy jste mě selu. A tak půjde, tak máme udělat konci souda. Takže tudy teda jdeme také dobře, jo? Ale tudy jsme... A máš ten graf? Neboj se, nic se ti nestane. Myslím, že to má jenom nějaký 8 metrů podat. Jo. Musíme si nějak dostat zpátky. Ale když tady budeme bolky, tak rozhodně musíme jenom zpátky. Akorát si budeme muset dělat značky, kterou jsme byli. Jo, jsme to našli. Tam jsou ty svíčky, ne? Tamhle je ten grafit, tam je ten grafit, tam jsou... Po ulici dál jsou ty svíčky. A tamhle je východ. Nevěte, teď Peťa zajde za rychle. Popovaž se! Svítěj! Jo. A jak je to v továrně? Tam je to není takové, tam je to méně. Ty prostě jako... Pokud už to je takhle, když se tam člověk nějakým způsobem dostane, protože měla to bylo odplacení, tak je to odplatit jako nakonec. Tam je pak takový průvoz, tak to je roky, jo. Asi takhle velký průvoz, jako od spoda, do místnosti, která není zpevněná. To je hrozný propad prakticky. Ale to myslím, ty kurby, to ne. Co to je? To je jenom takovýhle sklad, tam je, to je nic víc, který se teda rozděluje jakoby na tak. A pak je tam trošku větší prostor. To jsou takové kurby dlouhé asi 4. A taky to pokončí jako na vydělání někde. Teďko jsme nedávno na tom na kůžce s některým nějakým kanálem, kdo nás tam bylo. O tom mluvili, že to nestihli dodělat. No. Hurá! Jsme tady! Hurá!
Zvládli jsme to. Přežili jsme. Přežili jsme. Super. Bez boty. Aha, tak ten byl dobrý. Spousta kabelů tady. Poprosím o baterky. You get it. Takže kdyby náhodou mě ještě někam dostali do nějakého urbexu a náhodou bych ještě někam šla, tak vám to zas natočím. Ale zatím se s váma loučím. Mějte se krásně a jestli jste to vydrželi celý na to koukat, tak jste dobrý. Tak pa!